tady sedím s hercem, moderátorem a lektorem rétoriky Miroslavem Dvořákem. Ahoj. Ahoj, dobrý den. A já mám tady na vás pár otázek. Jak jste se dostal k herectví? Tak k herectví jsem se dostal vlastně už jako dítě, protože mě to nějakým způsobem bavilo. Chodil jsem na dramaťák a do lidové školy umění nebo do lidové školy umění. Teď je to Zuška. No a vlastně k tomu profesionálnímu jsem se dostal tak, že jsem si v divadelních novinách přečet, že potřebují posílit pánský herecký soubor v Horáckém divadle v Jihlavě. Tak jsem tam napsal, byl jsem tam na konkurzu, ono to vyšlo a potom už se to se mnou tak nějak jako táhlo až do dneška. A jak se vám spolupracuje tady s dětmi na Ambroziádě? No úžasně, všichni jsou skvělí, inspirativní, jako je tady skvělá atmosféra, nejenom tady v Praze, ale byl jsem i ve Zlíně, kde to bylo skvělý a fajn. A jaké byly vaše nejhorší přeřeky, co se vám kdy staly? No těch bylo tolik, že si je ani nepamatuju. Ale opravdu, já si žádný nepamatuju, ale vím, že jich bylo hodně, zvlášť když jsem začínal, no. To se občas stane něco, že člověk ani neví, jak to vznikne, no. Ten přeřek teda. Dobře, děkuju. Já taky děkuju. Tak, pokolikrát jsi na Ambroziádě? Poprvé jsem letos. Proč jsi si vybral zrovna herecký ateliér? Tak protože herectvím jsem tak jako nejvíc osloven a nejvíc se jim proplétám v životě a chtěla jsem získat nějaké zkušenosti další právě tady. Už jste měli nějaké besedy nebo něco? Ano, měli jsme super workshop s Miroslavem Dvořákem o rétorice a divadelní mluvě a to mi přineslo určitě spoustu věcí. Takže máme tu Tomáše, který nám odpoví na otázku, má na to jenom 2 vteřiny. Co vznikne s křížením krávy s želvou? Pomalá kráva. Bohužel ne. Je to tele s helmou. Takže čau. Čau. Odkud jsi? Z filmového herecké. Z čeho, že jsem? Mám na to pár otázek. Radši kráva nebo koza? Kráva. 3 nebo 4? 4. Praha nebo Brno? Praha. A co vznikne s křížením krávy s bacon? Tele. Jak se jmenuješ? Já jsem Mirka. Z jakého jsi ateliéru? Já jsem z muzikálového ateliéru. Tak máme pár otázek. Modrá nebo zatáčka? Zatáčka. Žebřík nebo stůl? Stůl. Praha nebo koza? Praha. To nebo to? To. Takže teď se nacházíme v krámku, tady hlavní prodavačku Aničku, která tady právě skládá toasty, tak se chci zeptat, jak jde skládání toastů. Skvěle, skvěle. A jak si užíváš prodej? Jo, je to dobrý. A chceš být dále jako účastnice, anebo jako praktikantka? Spíš jako praktikantka. Dobře, tak to byla Anička Nguyen. Ateliér? Film. To nebo to? To. Modrá nebo oranžová? Modrá. Modrá nebo zatáčka? Modrá. Raketa nebo švihadlo? Raketa. Pleška nebo boty? Jakže? Pleška nebo boty? Jakže? Pleška nebo boty? Vyber si to nebo to. To. Pleška. Ahoj Ambroziáde, my se právě nacházíme v hlavním sále s Lindou Finkovou a Silčou. Se mnou, ano.
Mám tady na vás pár otázek. Jestli jako mladá nebo mladší jste měla nějaký pěvecký nebo herecký vzor, podle kterého jste se zbytek života řídila? Nikdy. Mně se jenom líbily kapely a zpěváci, kteří hráli většinu funky. Líbil se mi Prince, Stevie Wonder, Erwin and Fire. Já mám prostě ráda většinou černochy, jako co se týče muziky a stylu hraní a zpívání. Tak to jsem líbila. Ale jako jinak jsem samozřejmě koukala na zpěváky, jakože na chlapy, jakože se mi líbily, jo. Ale že bych jako měla někoho, kdo by mě nějak jako inspiroval v tom, jak budu zpívat nebo hrát, to vůbec ne. A posloucháte víc zahraniční kapely nebo i tady jako Čechy? Jenom zahraniční kapely. Jenom zahraniční. A to vůbec není nic proti tady těm zpěvákům, ale já jsem vyrůstala za komunismu. Tady byly takový jako docela blbý písničky a všechny ukradený ze západu a přespívaný. A já jsem prostě měla ráda ty originály a tady se funky nehrálo, tady prostě se hrály dechovky a nějaký takový blbej popík, no. Tak to mě moc nebavilo. Chápu. Když jste žena v této branži, měla jste někdy pocit, že oproti vašemu mužskému protějšku jste se cítila nějak méně cená, nebo že vám to někdy někdo dával takhle najevo? Vůbec ne. Ne? Ne, tady v té branži to je právě výhoda, že ženský jsou ženský a chlapy chlapy. Jako v muzikálu mi jako nedá nikdo roli princezny chlapovi. Já nemám o co přijít jako ženská, já prostě opravdu vždycky mám jenom ženskou úlohu v tom muzikálu nebo v nějaký skupině a nikdy, no vůbec mě nemůže vyfouknout jako chlap nějaký místo. Jo, možná třeba, když teď dělám tvář, tak by možná mohli zavolat nějakému chlapovi, ale ne protože je chlap, ale protože je v něčem třeba lepší, aby to dělal místo mě. To pochopím, ale necítila jsem se nikdy jako špatně. Jsem prostě dobrá a neohrozí mě nikdo, anebo mě ohrozí ten, kdo je lepší, ale ne protože to je chlap. Necítila jsem se blbě nikdy. My jsme teď s vámi měli besedu a tam jste zmínila, že hrajete ve Třech mušketýrech, kde jste hrála královnu, a že ta se vždycky tak usmívá, přijde tam, hladně zaspívá, ale že vy raději hrajete tu Milady, že to je taková mrcha, raději teda hrajete, víc se jako statožňujete smrchami, nebo? Jo, víc se statožňuju na jevišti smrchami. Ale to je proto, že je co hrát, a to vám řekne každý herec nebo zpěvák, že když tam má akce a něco se děje, tak to hraje radši, než prostě nějakou unavenou, utrápenou, prostě královnu, no. Tak jo, tak děkuji moc, tohle bylo od nás pro dnešek všechno. Já děkuji, že jste se tady u nás stavila a zase někdy. Čau, já jsem Linda Finková a zpovídala mě Julča. Ahoj, Ambrosiáru. Ahoj.